Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování ze série Hobo z města Praslavy a tady od našeho popelnice se psem, kterého máme od Anešky a venčíme ho. Já jsem samozřejmě nic neudělal, začínám tam, kde jsme skončili a jdeme rovnou za Ferencem, ať se nás zjebe, že nemáme drogy. Takže to bude důvěra dolů. Pokračovat, se s náma držet, držet se s náma mluvit. Ale na bydle řekl se spolehnutí, snažím se. Něco přiznat, ale co bys mě měla učit? Ústok, dobře, prosba, připomínky pro obchodování, vyžaduje 10. Spoleh, vašeně stojí lepší ceny. Přiznat, čemu? Svěřit zásuvku, která je úplně zapomněla, by se vám mohla hodit. Neříkej, že jsi doručila, no. Kurva drát. Důra minus 5, oblovám se. No jo. Odejít. Počkej, já si myslím, že máš pro mě práci, ty vole. Tak si naser, ty. Počkej, i když kandiduju, neser, tak si naser, blbečku. Leoš, vlastně Leoš už taky prodává, Leoš už taky prodává. Leošku, co ty máš? Vyvenčeno, OK, obchod. Zapalováč, stylová možná, kapacita plus pade. Plus 30, plus 15, plus 15, i Leošku. To prdele. Jo, prosvědky, ne, tak úplně jako paní potřeba zase trochu zvednout morálku tábora. No, dobrý. Takže zase ženský, obchodovat, ale tohle chci, ano. Plech, plát, hřebíky, OK. A můžu ti, Leošku, něco prodat? Nemůžu, ne, neznáme se, ty vole. Takže, kde to mám, brašničku. Tady mám bordel. To je pohoda. No, to jde krásně. Hele, dáme si jídelko. 22. Hele, můžem, proč ne? Morálka plus... Morálka stoupá, je to dobré. Hele, já bych se za festerem asi stavil, třeba nám dá gablika. Tam to člověk nikdy neví. Meissner asi nový zboží měn nebude, protože toho jsme vykoupili relativně teďka. A kdyby to něco mohlo být. Hlavně u koleče pro festera. Ještě pořád, dva videokabátu, hej, něco pro tebe mám. Ne, to je do úkolu. Prosba. Pokec. Jak nevím, nějaký zbytky žrádla. Bagetu, přímovějšího, ale tady máš to brudku, díky festře. Uč mě a na to potřebujeme 50 důvěra, rům 3x. Hele, tady by to, ale já bych to mohl splnit hned. Já jsem bůl, já jsem ten rům si měl koupit, víte co, já ho jdu koupit a hned se vrátím. Takže si u festra, stříbrný vrabci recept, nauč se to, OK. Já myslím, že to byla poslední věc, kterou jsme se potřebovali naučit. No a z toho mi vyplývá, že bychom se měli vrátit ještě po cestě přes fort. A máš jí sdělit tenhle poslední úžasný recept. A já si myslím, že to by už mohl být poslední věc pro ní. Z těchto úkolů. A normálně jsem zapomněl, co jsem chtěl koupit za ty 300. Normálně mi to úplně vypadlo z hlavy. Jestli to bylo u Tondy něco, nebo... Fakt normálně se o tím teďka přemýšlel a nemůžu za to, na to přijít. Když si na to vzpomenete a já to doteďka nezjistím, klidně mi to napište, budu rád, protože jsem úplně. Tenhle... Nejsi členem, no to prdele, ale já už bych chtěl být členem, že jo? Tady pro tebe nemám furty. Hele, láhev vody, dobrý, haraburdi.
Ale oschnout, a to můžu oschnout tady, myslím, u Máši. Ne, to musím napřed. Se stát členem fortu. Citron beru, hele. Citron dobrý. Chlapci nazdar, mám deštník, že? Čumíš. Tak. No a tady teda dáme ohledně těch receptů. Vrabci klasika, hele. Skuteční vrabci. Vrabec. Najedla takových houby. Venku není, že lehky vidím, složí mi větejnosti. Možná pravdě se použije normální kuře. Tady se zbývá ani sliny, šup. A tak dobrý. 7 ze 7 denní, kdo vě... To si děláš, kozy. Víte, jo, tak schválně, co budu vařit příště. Myslím, že všechny znalosti, co jsem ti mohl přidat, jsem ti přidal. Opravdu to je škoda, důvěra plus 5. Ale děkuji za pomoc, rozhodně to oživí místní jídelníček, není zač, moc se rád jsem pomohl, sporák, potřebuješ něčím pomoct, pomoc pro mě, jak spíš profor, lákavě. Co ona chce zas? Padní potraviny, není zač, hele, u Máši jsme teďka spod, potřebuješ něčím pomoct, ne, zrovna ne, prosba, hlad, nemáš tu náhodou nějaký zbytky, díky moc, hele, ty já už ani nemusím vařit. Uč mě, ty umíš tak kulový, tady učím já tebe celou dobu. Dobrá, tak to bychom měli hotovo. Op, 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 počkej, že by to byl ten dát, co jsem chtěl. Uč mě, posílení ne, ty vole. Co jsem to chtěl, lidi, za ty 3 kila naučit se. OK, takže jdeme do slušného. Do slušného žebráckého. Charisma. Hele, plus 6. Plus 10. Plus 7. 53. Já si myslím, že to není špatný. Kodovat. Nazdar, čurko. Jako tu lékarčku. Lékarčku kašlu, my přežijeme i tak. Jdi vrát. Ne, ty vrdě, nikdo nechce dát. Pardon, obchodovat, natrhni si hřiď. Já to vezmu teda k těm policajtům, ještě se stavíme. Co chceš? Díky, dobrý 20, díky za 20. Co? Čo? Pecka. Dá mi kulový, ty vole. Ty brďo, hej, tady můžeš trefit top. Tady, ty vole, já bych potřeboval možná tak prodat jednu s nějakýma elektrosoučástkama. Spurná, ale ta to mě nebude, ta má tu tešku taky. A ta má za 3 kila, si ho koupil za 165. Já bych ji mohl tak prodat, ty vole. Není, nevím, co jsou ty součástky. A já ty součástky prostě za boha. Ty vole, stříbrní vrabci. No. Teplo plus to, imunita. Proti nějakým drogám, aha. Elektrodílce, těch má ty prdele. Tady je, myslím, barista, že? Servírka bistro. Tady se chci zastavit, o Natoliho. Dobrý den. Nevidět že zboží, nabídnou kšef, takové, co máš. Staré rádio. Mrtvá kočka. Ty byla. Vidět zboží, MP3, smart. Hele, za 60 si ho koupím. Ty vole, mráz 25, promáčení 25, kapacita 25, obrana a charisma. Ty vole, a divnou velirybu. To je pecka. Nazdar. Tu velirybu bych chtěl, hele, knížku, rychle přečíst, tady mám výherní los dokonce. A mám plno lahváčů, to bychom se toho taky mohli zbavit. Hele, konverzace plus 30, není špatný. Pojď sem. Potřebujete. Uměl jsem se konverzovat, vidíš to, jak mi to hodilo 11? Dík za 11. Rychlejší na ty policajty. Moj sere ještě musíme splnit. Já bych se stavil zase den do Polorajchem, jestli pro mě nemá nějakou kýtu. A teď to bude kůrněl 6. Papíl, ne, ten platný. Klidně informaci koupím. Yes! Tak, dobrý, takže litr. Taková uplatná svíně.
Jo, ale ještě bych chtěl jít sem. Prodat Rejskovi hadry. To je otevřený. Hele, fáračky, jdem na to. Baví mě fárat. Ještě boty. Já bych chtěl ten hrnec. Hrnec a nějaký ty díly. A tu elektroniku, papír, šperhák. Hele, bolíš? Já myslím, že za chvilku budeme mě bejvat jako blázen. OK. A zpátky do teplýho a usídáme kabáteček, botičky. Co tu máme? Gatička a šáličku. Sice nejsou v topu, ale nemrznu. Idiot. Počkej, kam se jde Grayskovi? Tady má. Já jsem se vám ztratil. Prodám mu všecko, co nepotřebuju, protože už začíná mít zbytečný věci. Zadem to vezmeme. Dendovi. Bezdomocí, jasně. Život to změnilo. Zbrdí nám tu. Pobodili kamoši, pak se chtěli zdrhat. Když zjistili, že tu nebyl sám. Takže myslíš, že ty úmrtí jsou spíš vraždy? Zjistil dokonce. Frix za ním vyběhl. Já tomu věřit, ty vole, to je drsný. Taky. Frix, kde je Frix? Dobrý. Uchodovat. Hele. No dobrý, tak to ti podávat teďka ještě nebudu. Tu mám. Mráz 5. 8, 10, 11, 13. 5 a to je lepší. Prodám za 5, 25. Promáčení, promáčení, já to myslím, že tohle je lepší. Prodat. Prodat. Lakýrky si chci nechat. Prodat. Hele. Tašku. Prodat, prodat. Prodat. Tohle opravdu nechci. Prodat. Tyhle ani náhodou, gatě nic. Bunda. Šustka. Prodat. Šustka. Prodat. Musíme se zbavit věcí, to je hrozný. Ty vole, odolnost bráz min plus 30. 4 litry. Helmu, já chci helmu. Cyklistickou. Ale tohle chci expediční bundu. Ty kokos. Frix, ty nebudeš Frix, že ne? To je Bugs. Jasný, já no tak zkouším, tyjo. No. Masakr. Hoši, kde je z vás Frix? Tady asi nebude Frix, tady... Ježišmarja, prostě já kam vlezu, tam tu je ten debil. Jo, on stál tady, on se jenom přesunul, on tady přechází. Ty tady nejseš, Hector. Ty jsi byl řízek, vole, barman. A ty jsi taky buzná. Jasně, to musí jako dát tak v zádech, ty vole. Co to bude? Dobrý den, spolek, dobrý den, dostal jsem ty zbrojí nějaký starýho nábytku. Lidně, kromě sberte. Díky, pane. Kau. Čím posloužím? Tak tady se dá uzhánět, tady. Ale nechceš gauč? Já. Dneska to trefuju. Díky. Díky za 44. No, máme 280, 4000, nevím, na co jsem ty prachy potřeboval. Ale mám je. Žebrát, hele, dobrý 47. To by šlo, to by šlo. Na recepci asi nemůžu, dobrý, škoda. Na brigády už ani nechodím, to je... Pravdě mi to přijde taková trošku zdržovačka. Zdendo. Požádá, nemáte něco nazbyt. Kita, díky šefe, může, co chce, nemáte něco nazbyt.
Kita, díky šefe. Díky šefe, odej. Tak, já bych potřeboval, aby teďka ten blbeček vylezl. Mám to otevří, no. Teďka, tady zkusíme, jestli jde kraftit. Já bych si tu chtěl postavit přístřešek. Máme. A je to možná drahý, ale co to chce tohle? 75. Dvakrát 2, dvakrát 4. Jde prdele. Tak, dobrý. A když tady poběžím a budu tady kolem právě, tak si tady dáme za A vybavení, struktura, střechu. A dáme ji takhle přes ten barel. Bod číslo 1. Si pak dodělám, že tak menší. Dáme si sem vybavení, rádio zatím ne, dobře, účelové, gauč a doufám, že se na ně bude dát spát. Hele, dá. Takže máme druhý ukryt, jakoby na mapě. Aby jsme nemuseli lítat až do naší základny sem, máme druhý zde. Ten je teďka venku, ten se tady vyhuluje. Hele, víš co, neser mě, tady máš ty vole energetickou bombu dvakrát. To tě napruží. Je to sice nouzový přístřešek, protože tady nemůžeme nic moc dělat, ale ještě bychom se mohli dát nějaký malej, ne? Hele, můžeme ještě nějaký přístřešek, malej nemůžu, nemám věci. Je to dobrý, že to je propojený, ten sklad, i s tím druhým. Faráčky. Ty vole, já jsem celou dobu žibral v těch botech. Hej, proč tady nejsou ty potraviny? Oh, výborně, teď jsem tě řekl. Potravinový pytel jedá. Rychle, rychle, rychle. Tup, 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 tup. Nikdo mě nic neviděl. Teda kabát, boty, gatě. Plus 2, šála. 87. Tak, tady zaběhneme vyřídit ty drogy. Dobrý, že teďka fakt neřeším teplotu, neřeším tady ty kraviny, sračky. To nejseš ty, Teremzi. Nitrin, uč mě, co ty ještě umíš, piko, na to ti sedu. Tak, tak, tady jdeme. Hrvajzer, zásilka doručená, vše bez problémů, jo, nikdo neviděl. Plus 10. Kraken dvakrát, hele. Ojda, odej. Kolik máme důvěru? 45. Hele, kosti, nebyly tam nějaké kosti, ty vrtec, ne. Tam několikrát kuře. A když jsme u toho, co můžeme kraftit? Počkej, takže brigáda pejskář, jasně. Povolání pro trestance, kvalita zábavy 0-4, kutilství, užitečné hramburdi. A my máme naučeno střevli brabci brambor, koření. Vrabec máme, tak to si taky můžeme udělat. Můžeme si udělat. Mast. Bych uvítal. Nemáme radši lékárničku. OK, takže tady bychom měli šperhák, to je... Ale to za chvilku bude mě taky dost. Můžu dělat dobrutku. Dobrý, chutno dobrutku. Dobrutka, rohlík. Dneska mi to jde. Padní potraviny deluxe, na to prdím. Hele, čučo. To by taky šlo. Ještě dáme čučo. Chtěl jsem si udělat ještě nějaký ten léčivý čaj, ale není problém koupit mátu. Čučo. Hele, nakraftíme, zvedáme si kutilství. Celkem dost. Tady už nic.
tady teďka nic, tady nic. OK, takže já bych šel vrátit čokla. A tady teďka vlastně za úkol nemáme nic, že jo? Brigáne, jasně, pisek, což je zatím blablabla. Varuj zkrát potkání v Sting reportéra, svojčka. OK, jídlo pro dezoláty, potřebujeme 4. Máme v případě bezdomovců, jasně. Fester, tam potřebujeme ještě 3 pytle, várna, potřebujeme hrnec. Nic, gomno se trapněno. Ty vole, kabát, nitrin. Svatyně, 2 z 5, nemáme kalhoty. To už asi nestihnu obchody. Obchody nestihnu. Víte co? Ježíš Maria. Ale prachy. Já vlastně prachy nemám, volej mi do piče. Tak. No prosím, rychle. Může brát. Ale vem si prosím tě. Šprcky, ty vole. Baba nadržená. Díky, pane. Díky, za 5 a 5. Chcete něco? Vybrat. Hele, už to mám zpátky. Bandáž, dobré cigáro. Tady by mohlo být někde kolo. Ne? Lupič. Ne. Obchody budou asi teďka všechny zavřený, no. To je problém. A second hand je tady. Second hand je Řábek. Není. Bude. Nakup, máš tady kaloty. Ale máš legíny, ty vole. Paráda. Gaťkatě nejdou sehnat. No. Takže nákup. Tam. Hele, dej sem Dumika jednoho. Dobrý, na to kašlu, víc nepotřebuju. A zeptáme se tady štětule a jdem spat. Ať můžeme pokračovat. Štětka tu žádná není zrovna. Běžte do prdela, ty vole babi nadrženy. A ty tady čekáš, ty mi chceš něco dát, že? Tak čekal. Ale vem si ho, prosím tě, za 21. Já stále nevím, kdybych ho udal. Nedáří se mi teďka. Mám rádio, mám sluchátka, ty vole. Lidi. No, jdem se pomodlit. Zvedneme si morálku a půjdeme spát. Takže pomodlit, vykakat vedle a spat. Morálka plus 5. No, bohužel to chce jenom obrázek spasitele. No ale trvá mu to jako 3 cigára na tom, no. Hele, dejme tomu, že by to takhle mohlo bejt. Shop, nej, Grove Shop, co to je? Nejlepší Grove Shop. Tečka CZ, vidíte, tady je nějaká reklama. Tady mi to video zablokují, že tady dělám reklamu. OK, takže vykakat a spat. Já se tam hodím. Takhle, a za chvilku jsem zpět. Hele, 80, já myslím, že pro naše účely to stačí, ať ještě nemrznu. Ještě bych se tady mohl vyházet, když teďka máme víc toho. Tak, bych tady mohl zase něco nechat. A to něco bude. Začneme zezadu.
Ale to by mohla zkusit ještě opravit kitu, karafia, tohle potřebuju, tyjo, já nemám nic, tady poliš, tohle, baterka, papír, je mi na hovno asi, tohle všecko, tam nedám vlastně, tohle tam dám, budu mě čím topit aspoň přes zimu, masti, playboy, nějaký midilka, zdraví bych měl mít téměř na maximu, ale teoreticky, hele, ta bandáž, to zabírá místo 68. Můžeme něco ještě pokraftit, když jsme tu. Mohl bych opravit ty boty. A sakra, jsem se netrefil. Po pár morných hodinách jsem tu a mám spravíno. Teď mi napadlo, hele, když já chci kraftit, bacha. Když já chci třeba opravit sluchátka, dobře, je to sluchátka elektroniku. Dáme opravit, není problema. Není problema. Staré rádio nemá, vysavač nemá. Hele. Velká matrace, to mě nezajímá, retrolampička, tohle. Nevím, co je. Topinkovač, tohle. Nevím, co je. Vařič, tohle, nevím, co je. Ale když rozeberu tohle, dostanu elektroniku. Když rozeberu tohle, dostanu elektroniku. Dostanu tohle, dostanu epické harambor, pádi. Čka. Kurda. Fakt tu není nic, co bych rozebral. Ale já se bojím, že tohle rozeberu, budu to ještě potřebovat. Kuře rozeberu. Máme kosti. Potraviny. Stanu jednu bagetu, pětkrát, jedno kuře. Není tu něco, co bych kurňa mohl rozebrat na ty věci. Ale to je myslím všecko. Porák. Hele, klávesnici tu nejde opravit, že? Klávesnici něco nemá. Takže nemám klávesnici. Mám klávesnici. Udělám si místo. A budeme prodávat velkým. Co blbej? Klávesnice rozbitá. Klávesnice mám u sebe. Když by byla jako opravená. Jo, tak to už opravený, OK. Takže jdeme vrátit pseka. Zase jsme něco pokraftili, máme ty kosti, takže můžeme za Van Gogh. Teoreticky bychom mohli zkusit ještě donést ty drogy Ferencovi, jestli mu to zvedne naši náklonost. Tebe bych mohl, ne, prachy, dobře, nedáš mi. A to by bylo asi tak pro dnešek vše. Není tam idiot. Ježíš, minuta, ty vole. Nech mě. Ty, kdyby teda aspoň někdy byl na žebrání. Pojď sem. Jdi pryč. Co se ti na mě nelíbí? Voní? Dobře, šála mi smrdí malinko, a tak jako... z toho bych nedělal takovou vědu. Hele, plus 30, plus padé. Plně easy, tyjo, jsme na maximu. Jsme zahřátí. Nula. Pojď, dej mi prachy. To se viděl, ta to měla v očích, že mi chce dát. Pravíčko. Tak mám vybíka zpátky, 88, důvěra penízky, já použít prádelnu, mohl bych tady sestr zapadítka, díky, toaletu, kdy jsme tu, a něco z charity a chci oblečení. A do prdela s teplákama, proč mi nedá ty gatě? Sere mě.
Dej mi prachy, tak dobře. Hele, obchod. Teďka nikdo nebude chtět nic. Hej, mám sluchátka, mám klavesnice, elektronika. A proč sem jdu? Jo, Vanga a... ty drogy, za Remzi. Ne, za Remzi, kurva. Za Ferenc. Díky, díky pane za 20. Ale tady bych mohl zkusit do doktora. Ťuk, ťuk, je tu někdo? Dobrý měst, trubák. Pane, díky za 20. Ale já si myslím, že ten krásný pomůže. Díky, díky. Ne, já prostě nevím, jak mám splnit úkol Mahony. Co chcete? Klidně prosím, mé fanoušky, prozkoumejte internet, podívejte se, jestli to někdo dokázal splnit. Já už jsem to hledal tolikrát, Mahonyho jsem nenašel. Budu vám vděčnej, fakt na to nemám čas a to je věc, která mě trápí. Víte, že jinak všechno jsme schopni udělat, najít, dohledat, koupit. Ale bohužel, Mahony mu jak pomoct. Já myslím, že nám brzo chcípne. Tadyk. Vanga. Něco jsem jedno za ten svíce, ne, ohledně toho kamera. Jo, tady to je, super. Prima, mě konat. Blablabla. Tady na ingredience, ty prostě donuďte sníst. Mnohokrát, jasně. Hele, obchodomat. Máta, za 20, kolik máme peněz? Ale to se nikdy nestratí. Si nějakou najdem, zdravím paní. Dobrý večer. Si nás sede. No, ale když jsme u toho... Takže bychom toho Kemra ještě sfoukli. Je to přece taky takový dlouhodobý úkol, který už bych měl rád za sebou. Lož ten určitě, když Lož by mohl mít něco nového. Ložku, co tady máš? Jsi v prostitutky, ale... Ne, nemá... Můj oblíbený pořad si starý doja. Disku něco už mě. Ty neumíš nic. Boom, to je jenom chlastá, ty vole, jo. Ty asi taky nebudeš mít nic novýho. Aha, ten... Ne, díky. Šmejde. Jo, důvěra plus jedna. Paráda, tak jsme ho zmlátili a máme důvěru plus jedna. Jo, to se mi líbí. Tak tady ještě odnesem ty... drogy, jestli mu to pomůže. Hele, prosba, tak dobrý. Uč mě. Hele, jo, krok za 3 kila. Důvěra šede. Tak to bylo ještě něco ničeho. Dobrý, tak tady to taky nebylo. Drogy mám nepomůžou. A my potřebujeme za. Call Kemra. S lékem za crazy. Voláte na druhé straně. Ale jo, to by zase mohl dát takovou rabovačku. Žebračku. Tam sice teďka žádný úkol po cestě nemáme. Já si myslím, že ani nic nepotřebuju teďka. Kromě hrnce. Mám jeden stupeň, hele, dejme si fáráčku. Kde mám smradlavý bot? Já nemám ty boty. Mně se ztratili boty. Tak jsem je prodal. Dobrý. Tadá. Mohli byte mít nějaké odpadní potraviny. Což asi nebudou. Ale už budeme mít dobrý skill ve fárání. Což máme pak větší pravděpodobnost nálezu nějakých dobrých věcí. V
A jakože tady u nádraží bývá. Plná barev, ty vole, co to je? Hromada knih. Super, ty to si asi můžu vystavit doma, že? A furt budu pěkně zmrzlej, ty vole, tady ještě, ty můj. No. Dořití. Ty vole, nic, co by se mi hodilo. Lechovka. Kožich, gatě. Boty a něco ještě teplýho. Šála. Teniskuše. Gatě plus 12, ale dobrý. Ty boty měla sedou, ty jsem někam dal a nevím kam. OK, no. Dobrý, máme pofáráno, takže valíme dozadu pryč. Přemýšlím, potřebujeme něco někde koupit? Asi ne. Můžu ještě tam mám los jeden výherní. Dobrý. Hele, konverzace, kvetaření. Tady vyměníme los. Dobrý den. Díky, level. Ohni paliva. Za 40 si s tím budu topit, to víš jo, jinak tady není nic důležitýho pro nás. Liter pro policajta nemám, i když tomu moc nechybí. Vím, že to je tak jedno, to trefíte. A liter nemáte. Pak to netrefíte, ty vole, zrovna když ten liter máte, to je takový. Na chuji. No, takže běžíme rychle. Teď jsem úplně, že tam je minihra, ty vole, mi to uteklo. Dobrý, konverzace, ale to se nám rychle zvětšuje. My nám taky mohli dávat kill shot 2, 3. Díky za 17. Hele, já bych se potřeba zbavit těch sluchátek a klávesnice. Co? Beru. 42, to je šmejt. To mi dá... To je viděl 124 a ta 144, nebo co to bylo, ne, tam mi dal vacku, ale... Pane, mám takovou hypotézu, že vydáváte moc peněz, daj, pojď se. Nemám čas. Ty vole, tak... Ošklivej. Ne, naschle. Ano? Dobrá. Dobrý, obchodovat, dobrá, takhle. Běž, už mě nezdržuj. Tady je Souček, že jo? Souček, mám pro vás nějaké nové informace, poslouchám, blablabla. Sedně nějaké nová parta, vypadá nebezpečně, jedné parta byly jejich kamoše. Dva chlapci nechali ho, až když se vde více lidmi. Blablabla, díky za kšef. 30 důvěra. Pivo, rohlík, maso, v partě pobrali jejich kamoše. Velmi zajímavý, proč. Frix jste party fotil na mobil. Šefe. Hele, odejít, to je dobrý zisk. A já jdu teda odezdat ten. Nevím co. Možná dostám nějaký nový úkol. Mám like od Vangy, výborně, Cameronovi na dojdu, tady je. Nemůžu se dělat, přesto si pomohl, to nic nebylo. Důvěra plus 10. Kovošrot šper, starý textil, houpací koník, seriózní kniha. Kovošrot šper. Šperk. Hošro jako teoreticky nepotřebuji. Šperk. Tady text. Opací koník. Asi ten šperk vezme, je to hovnu, ale... Se dezolat jde ustraní, teď už snad bude klid na nádraží. Jo, už jsem doneslo. Hrdina, víš to? Jo, kurva vím. Dlužníky je hrdino. Kovošro 15x, epické hrambury. Tyhle možná. To by se mi nehodilo. Pohodlný plech. Epická hra burdi.
Dík. Toho budeme potřebovat. Prosba. Urovnat spor. Envelba. 60. Pokud vy nevás nějaký žádný spor, skvěle, tím líp. Prosba. Kandidu volba. Uznávám, že nad tím uvažu, ale ještě nejsi jistý. OK, uč mě. Expert. Konverzace expert povýšení. Expert. Tru. Parada. Konverzace. Jo, a co ještě mě můžeš učit? Posílej charisma plus 2, důvěra 70. Vole. Posílíme charisma. Plus 2, uč mě, co tady máme dál? Konverzace mistra 80, ale nebude moc chybět. Co máme tady? Pokec. Svoji. Mikro svítilnu. To je napad. Věři. Pokec. Povídej, povedlo, co máš v plánu. Karafiát zabírají z vlastní zkušenosti. Karafiát, vem si tento věnovat. Karafiát, mám splněn bod. 59. Obchodovat, ty máš. Jasně. Máš všechno to, co nepotřebuju, ty vole. Uč mě, ty máš kutil mistr povýšení 45, drum, kutilství 7, dobrý, nic. Služby. Nyní, vyrobit za hramburdí, ne. Jaké z garby na opravu, co tu máš, vysavač, pravý, jo, můžeš. Díky, zpět. OK, takže tady by to bylo. No a já si myslím, už mě nic napadá. Já možná ještě něco požebrám. I když máme teprve ráno, jako. No. Ty vole, ty jsi fakt blb. S Bohem. My jsme zvedli. Nech mě. To jsou 4 stupně, krať asi tričko, konverzace. Taktika. Chodová. Kypané za 14. Tak, žebrát. Ty vole, všichni jsou šprcky, běžte si koupit šprcky. No, já si myslím, že to tady pro dnešek asi utnem. Ano? Já myslím, že mi nic nenapadá. A vem si ho. Bohem. 3 kila, dobrý. Já bych chtěl ještě tady toho bohatýho zkusit. Co? Ale. Ne. Jo. Gratuluji. Prdele. Ale. Ne. Ten nám dal 114. No, nevadí, máme 580 korun, konverzace. Ještě se chci podívat rychle. Co máme tady? Nová věc, co se může naučit, je co? Intelektuální koutek. A to mi se dává více zkušeností. To není špatný. Křeslo, lampa. Tak to nemám. A kdo to udělá? Proč? Jsou se žádné matematiky, které by ukazovaly, na který nemá. Třeba ti podařit nějaké zajímavé detaily, odkud během vyšetřování a noší světlo pro Montyho. OK, já si myslím teda, že ukončíme to tady pokecem se slečnou. A pro dnešek to bude vše. Já se zase pak podívám, co je potřeba dělat, máme odpoledne, takže akorát se můžeme vrhnout do práce. Já vám díky za sledování. Doufám, že se to líbilo a u dalšího pokračování tady zhoba se těším. Ahoj.